Woohoo! Zdarec, palec a hlavně lovu zdar. Vítejte na nejlepším rybářském kanále v České republice. Tak to byl tak trochu vtip. Ťuk ťuk, kdo je tam? Nejlepší rybářský kanál v České republice, Jonáš Eder Fishing. OK, teď vážně. Vítám vás u nové epizody. Opět jsem se vydal na těžební jezera a zkusil jsem pochytat nějaké štiky. Pokud ještě kanál neodebíráte, určitě na to klikněte, jsme na cestě za 1000 odběratelů. Chtěl bych vám připomenout, že stále ještě běží soutěž o Wobblera v minulém videu, tak na to určitě mrkněte taky. A teď bez dalších keců si dáme B-roll. Nádhera. První štika. Místo. Místo. Lehnout. Hodný pejsek. Čekej. Krásných 43 cm. To se vyplatilo dneska přijít. Jsem tady tak půl hodinky a na plandavku přišla 43 štika krásná. To mám, ty vole, radost. Oh yes! Tak chlapi, doufám, že jste to viděli. Ti okouni tady loví úplně jak šílení. Tady je to insane. Come on, come on. Yes, baby. Yes. Okay. Ty krása. Tak to je sada. To jsem fakt dlouho neviděl. Chlapi, tak toto jsem s***il.
toto jsem s***vil. Ta štika tak krásně skočila, ty vole. Moje první štika na gumu. A já jsem neměl GoPro na hlavě. Ty vole. Ještě ten podběrák ani nemůžu otevřít. Mě jebne. Uhu. No tak krása. Pojď Kratovi. Nazdárek. Nazdárek, nazdárek. Okay. Taková to krásná ščuka. ...61 cm. To už je bratelná. Ale... moje matka sice říkala, že chce rybu, ale... maminko, promiň, já na tebe se... Tady ta roza je furt dost malá. A ještě si zaslouží život. Takže jde zpátky do vody. Tak pojď. Uf. A je pryč torpédo. To je chlapi. Toto tady teďka jsem našel. Štěky dokážou být pěkní kanibalové, ty vole. Dívejte na ten ocas. Tak to brutálně schytala. No nic, hodíme ji jako žrádílko. Na. Ne. Holy shit. Tak to byl záběr do p***ši, vole. Yes. Co to máme? Mikroštika. Shit. No. A rovnou se i vypnula. Tam je. Tak se trošku zbláznilo počasko. Tak teďka tady čekáme s Arturem, až se to trochu přežene. Viď? Bobíšku. Říkáš na dešť. Nám dešť nevadí a voda, viď? Půjdem k autu. Serem na to dneska.
Asi jo. No nic, doufal jsem, že ten déšť trochu poleví, ale chči jak chči je, takže tím to asi dneska uzavřu. A volíme s Arturem taktický ústup do auta, protože už jsme úplně komplet durch promoklí. A já si myslím, že dvě štiky, to je úspěch. To je pro mě hodně velký úspěch. Takže dneska super. Artu, kam utíkáš? Ty vole, hochu, to je ryba jako kráva. To je ryba jako kráva. Ale to je jako hovado. To je jako hovado. Ha, jo, vole. Yes!